Dámy a pánové, kolegyně a kolegové, vítám vás na dnešní konferenci s možná trošku provokativním názvem Škola All Inclusive, novela školského zákona, první krok pro změnu. Je to konference, kterou pořádá Pedagogická fakulta Palackého univerzity v Olomouci a společnost Člověk v tísni. Dovolte mi, abych o úvodní slovo požádal děkana Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, pana Čestmíra Serafína. Vaše spektabilis, máte slovo. Děkuji za úvodní slovo. Pokusím se svými nesouvislými větami vás přivítat v kontextu Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci na této konferenci. Chtěl bych hned v úvodu poděkovat za obrovské nasazení, které v rámci tohoto projektu dal do toho pan docent Michalík, kterému patří moje poděkování, protože si myslím, že v rámci oblasti inkluze a vůbec v legislativě a v České republice patří za tu osobnost, která je schopna a ochotna tyhle ty oblasti protlačit a dávat dál. Pedagogická fakulta Univerzity Palackého vždy svým způsobem dbala na oblast speciální pedagogiky. Určitě mnoho zde přítomných je nějakým způsobem s pedagogickou fakultou svázáno, minimálně třeba tím, že jsou absolventy naší fakulty v oblasti speciální pedagogiky. Fakulta se speciální pedagogice věnuje desítky let. Za tu dobu vybudovala jedinečné pracoviště v rámci České republiky, které se orientuje na speciální pedagogiku a zejména ale také na přípravu učitelů v této oblasti, která je velmi dobře realizována v rámci nejenom jednooborových speciálních pedagogů, ale zejména také v kontextu přípravy budoucích učitelů jednotlivých oborů v kombinaci se speciální pedagogikou, což kvituji jako velký posun směrem k tomu, že speciální pedagogové se dostávají do škol a mohou působit se svými žáky a mohou napomáhat i otázce inkluze v našem školství. Druhá otázka je samozřejmě otázka legislativní, která je vždycky svázána s určitým procesem a s určitými možnostmi na úrovni státu a úrovni vlády, parlamentu. Ne vždycky tyto otázky se podaří dostatečně reflektovat, ale vzhledem k tomuto projektu a vzhledem k osobnosti pana docenta Michalíka, myslím si, že se podařilo v letošním roce udělat obrovský kus práce právě pro oblast inkluze. Tento projekt, který byl opravdu velmi náročný, nejenom pro řešitele, ale i pro všechny účastníky, kteří se na tomto projektu nějakým způsobem podíleli a kterým patří mé poděkování, byl samozřejmě také realizován z podpory Evropské unie, takže i bychom mohli říci, že můžeme poděkovat Evropské unii za to, že vůbec takovéto projekty můžeme vymýšlet a můžeme je realizovat. Je tady samozřejmě i podpora českého státu, bez kterého by tato záležitost také nemohla být realizována. Takže dnešní konference, která je v podstatě vyvrcholením všech těchto aktivit a oblastí, které v dané chvíli pokládáme za vyvrcholení, ale které samozřejmě budou v dalších letech pokračovat dál, budou se hledat další možnosti, jak tyto přístupy zkvalitnit a rozšířit. Takže vám přeji, aby toto vaše jednání bylo dneska veskrze úspěšné a aby pohoda, která je dána i nádherným počasím, vydržela po celý dnešní den. Děkuji za pozornost.
Já děkuji vám, vážený pane děkane, a možná jsem opomněl v úvodu říci, že je to tedy závěrečná konference projektu, který se jmenuje Systémová podpora inkluzivního vzdělávání v České republice. Takže je to vlastně takový finální výstup a já věřím společně s organizátory, že tady zazní zvláště v té panelové diskusi, která nás pak bude čekat po 10. hodině, řada zajímavých názorů. Pokud vy máte nějaký, tak si ho prosím připravte a myslím, že i účastníci panelu ho rádi uslyší. Teď určitě rádi uslyšíte ředitele společnosti, která je spolupořadatelem dnešní konference, tedy společnosti Člověk v tísni Šimona Pánka. Pane řediteli, milý Šimone, prosím. Dobrý den, děkuji za slovo. Dámy a pánové, já jsem moc rád, že tady mohu být, protože Člověk v tísni je celkem znám tím, že přes 20 let pracuje ve světě a málo znám tím, že pracuje doma a přitom doma pracuje víc a víc. Je to možná proto, že si uvědomujeme jednak více zodpovědnost také za situaci v různých sektorech a oborech doma, jednak tím, že jsme pochopili, že vlastně ta cesta k tomu, aby se tady žilo dobře většině lidí a aby společnost nějak fungovala, abychom se nepotáceli v tom, že nevíme, co se svobodou a s tím složitým životem v demokracii, že nám to postupně víc došlo. Takže není to tak, že bychom opouštěli práci ve světě, v krizích, v rozvojových zemích, ale roste práce doma. U tohoto tématu myslím, že jsme ve velmi zajímavé situaci. Když se podíváte na naše školství, které bylo dlouhou dobu relativně velmi neinkluzivní, to znamená, tím nechci říct, že by se nestaralo o žáky, děti, studenty s jinými potřebami, ale staralo se o ně jaksi odděleně převážně. Ostatně, když se podívám, jaká je situace třeba na Balkáně, kde v inkluzivním školství také pracujeme a přenášíme tam zkušenosti z České republiky, ten Balkán je ještě 10 let za námi, 15, tak vidím úplně podobné přístupy, to znamená péči, ale péči oddělenou, podporu, ale oddělenou, jako by to nešlo dohromady. Těch důvodů je řada. Určitě to byl komunismus, který se snažil ty složité věci někam schovat, vytvořit zvláštní instituce, pokud možno, aby nebyly moc na očích, dělit a nikoli spojovat často. Určitě to byla i 90. léta, kde s příchodem svobody a jakéhosi vypjatého liberalismu, řekl bych až skoro debilního liberalismu, tak jsme zapomněli na to, že svoboda a život v moderní svobodné společnosti, nebo zapomněli, my jsme to ani nevěděli, dokonce jsme ani nevěděli, jak se to dozvědět, tím, že jsme neměli možnost poznat západní Evropu hlouběji, někdo ano na krátkém zájezdu, někdo vůbec, tak jsme nevěděli, že ta kvalitní západoevropská společnost neznamená jenom svobodu a tečka, ale znamená vládu práva, velice složité předivo morálky a kultury spojené s morálkou, spoustu regulací, přerozdělování, spoustu vyrovnávacích a podpůrných opatření, tak aby ta svoboda nebyla jenom pro lidi ze střední a vyšší třídy, jenom pro úspěšné, jenom pro lidi, kteří mají skvělou podporu v rodině a dobrý start, ale aby byla pokud možno pro všechny. A k tomu jsme se dopracovali až nějakým časem, já sám za sebe tady vlastně vidím jedno ze svých možná největších intelektuálních selhání v životě, že jsem si myslel, že svoboda bude stačit a že se to všechno nějak dobře vyřeší a že teď lidé, kteří budou v politice, v biznisu, v exekutivě, tak budou v zásadě rozhodovat dobře. Ne dobře pro sebe a pro své kamarády a rodiny, ale dobře pro společnost, dobře pro společný život. A to byla představa naivní, protože ti, kteří byli slušní, tak rozhodovali slušně a ti, kteří byli neslušní, tak pokračovali ve své neslušnosti. I přesto, že se změnily podmínky a začali jsme žít ve svobodné společnosti. Dnes, když se na školství podíváme a na to, že je potřeba posílit ty inkluzivní nástroje, tak já si myslím, že je zjevné, že kromě důvodů
lidských, to znamená nesegregovat, nerozdělovat, ale spíše spojovat, tak je tam celá řada důvodů iracionálnějších, to znamená zvyšuje to kohezi ve společnosti, zlepšuje to šanci těch lidí, kteří nemají tak dobrý start jako třeba naše děti, kterým se intenzivně věnujeme z nějakého důvodu, pochází ze špatného prostředí, z rozbité rodiny, z rodiny s nízkým vzděláním, z rodiny, kde je nějaká patologie, nebo třeba z rodiny romské, která ještě žije ve vyloučené lokalitě, tak ti všichni potřebují nějakou podporu a tu podporu jim v zásadě může nabídnout jenom škola, nebo skoro jenom škola, pokud se tam nenajde zázračně třeba dobrý skautský oddíl nebo něco takového. A ta podpora se nakonec promítne i do jejich šancí v životě, šancí pracovních, kariérních, do šancí zapojit se do toho většinového života a nezůstat někde na straně, nebýt součástí marginalizovaných skupin lidí, kteří na jedné straně méně dostávají z toho rozvoje tady a na druhé straně také méně plní, což pak ve smyslu toho, že pracují, odvádějí daně a tak dále, což pak samozřejmě zvyšuje o něco víc napětí ve společnosti. Takže jsou to důvody i velmi racionální. Já tam vidím ještě jeden důvod a to je důvod lidskoprávní. Když si čistě lidskoprávní, když si představíte, že v 6-7 letech dítě místo, aby dostalo podporu, tak je odsunuto na vzdělání, které se o něj sice postará, ale v zásadě už rovnou předjímá, že v životě bude moct, pokud tak pracovat jenom v těch nejnižších kategoriích, že se pravděpodobně nedostane na gymnázium, natož pak na vysokou školu. A takových dětí, kteří by mohli být součástí mainstreamu, jenom potřebují v těch mainstreamových školách podporu, tak je tady spousta. Nejsou to všechny děti, ale je jich daleko víc, než kolik jich chodí do nějakého jiného typu, než toho hlavního vzdělávacího proudu. A to je vlastně strašně nespravedlivé v 6-7 letech svým způsobem předrozhodnout o životě, o kariéře, o zařazení, o budoucnosti dítěte. Takže tento aspekt třeba i pro mě je dost důležitý. Já jsem strašně rád, že jsme mohli být součástí projektu, který vedla Univerzita Palackého. Pro nás to byla velká výzva, ale taky velké potěšení. Myslím, že se povedlo, ty výstupy projektu uslyšíte, povedlo udělat to, co jsme udělat chtěli. Já jsem hrdý na ten katalog vyrovnávacích opatření i na další věci. Je před námi samozřejmě ještě otázka reality. Jedna věc jsou výstupy projektu a to, že o kus víc víme, co nabídnout. Otázka je, jak se to přeloží do reality, chodu škol, financí. Něco z toho stojí finance, ne všechno, ale řada těch podpůrných opatření znamená finanční zátěž. Jak to přijme ministerstvo školství, jaké to ministerstvo školství bude, zda bude spíše konzervativní a segregující nebo moderní. Já doufám, že teď už bude moderní. Chtěl bych se ještě zmínit o jedné instituci, a to je Agentura pro sociální začleňování, s kterou jsme na tom pracovali a která pod vedením mimořádně pracovitého a tématu oddaného muže Martina Šimáčka hrála poměrně velkou roli a v celém té problematice, z níž školství je jenom část, udělalo obrovský kus práce. Bohužel v České republice se často odhodlání a pracovitost spíše trestá, než odměňuje. Takže Martin Šimáček už agenturu nevede. Doufejme, že agentura zůstane fungovat a bude i nadále partnerem v podobných projektech. A zároveň bych chtěl teď na konci poděkovat vám, protože jste pro mě příkladem optimismu a konstruktivního přístupu, přestože část politických elit sbírá body převážně na negativní komunikaci a na tom, že vnáší různá negativní témata a na tom se zviditelňuje, tak vy a myslím, že i my v Člověku v tísni a univerzita, lidé v agentuře a řada dalších si nemyslí, že vlastně bychom se měli živit a živit ten politický provoz a to, jak se díváme do budoucna negací, rozdělováním opět těch chytřejších, od těch hloupějších, těch schopnějších, od těch méně schopných, ale že bychom měli pracovat na tom, aby hlavní vzdělávací proud byl pokud možno pro všechny. A pro všechny to znamená 99% dětí, tak jako to je ve vyspělých zemích, třeba v severní Evropě, kde to funguje a přináší to té společnosti daleko víc spíš plusy než mínusy. Byť je to velmi náročné. Děkuji vám za pozornost a děkuji vám, že jste přišli.
Já děkuji řediteli společnosti Člověk v tísni Šimonu Pánkovi a jsem, dámy a pánové, velmi rád, že se říká keynote speaker v angličtině, že hlavním hostem té dopolední části této konference je ředitelka Centra inkluzivně vzdělávacích studií z Bristolu, paní Artemi Sakellariadisová, která je tady s námi a která je pravděpodobně jedinou anglicky hovořící osobou v tomto sále, proto její projev bude konsekutivně tlumočen, takže pokud někdo si není úplně jist v angličtině, nemáme sluchátka, nemáme staničky, ale máme zde paní tlumočnici, které dopředu děkuju za její práci. A předávám slovo paní ředitelce. A ještě jedna důležitá věc, pan ředitel Pánek má už lehce po 10. hodině nějakou velmi důležitou pracovní schůzku, takže pane řediteli, jste omluven a když budete potřebovat, tak se můžete vzdálit. Tímto vás omlouvám. Děkuji. A paní ředitelce, rád předávám slovo, prosím. Thank you and good morning. Dobrý den. Moc vám děkuji a dobré dopoledne. Thank you very much for the kind invitation. I am thrilled to be here with you today. Moc vám děkuji za pozvání. Jsem velice ráda, že zde dnes mohu být s vámi. And thank you for the wise words of the speakers who went before me. A děkuji za moudrá slova mým předřečníkům. It's wonderful to hear that you put such importance in this country on inclusive education. Velice ráda slyším, že v této zemi si tolik vážíte a považujete za tak důležité inkluzivní vzdělávání. And on preparing the teachers to deliver education in inclusive schools. A jsem velice ráda, že zároveň je zde takový důraz na přípravu pedagogů. And I'm very heartened to hear from Šimon Pánek that education doesn't want to write children off at age 6. A zejména jsem velice ráda, což jsme zde slyšeli od pana Pánka, že chceme zajistit to, aby vzdělávací systém, školský systém neodepisoval děti ve věku 6 nebo 7 let. But that the collective effort is to give young people the tools to take control of their own life. Že se zde budeme snažit, aby mladí lidé a děti dostali všechno potřebné, aby si mohli zajistit lepší život, aby mohli vládnout svému životu. So by way of introduction to myself, I'd like to say that I'm a trained teacher and I taught in special schools for many years before deciding to devote all of my time and energy to the development of inclusive education. Abych se představila, tak já jsem vlastně první profesionální část života strávila tím, že jsem byla pedagog ve zvláštní škole a teprve později jsem se rozhodla věnovat se propagaci a vyvíjení zvláštní pedagogiky a inkluzivního vzdělávání. So I now head up CSIE, the Center for Studies on Inclusive Education. Nyní tedy vedu Centrum studií o inkluzivním vzdělávání. Which is a national charity set up in 1982. That works to promote equality and reduce all forms of discrimination in education. Což je organizace, která byla založena v roce 1982 a je to organizace, která se snaží zajistit rovnoprávnost a zmírnit všechny formy diskriminace ve vzdělávání. CSIE is a lobbying and campaigning organization. Je to organizace, která se věnuje kampaním a lobbyingu. It also offers information and awareness raising seminars. Zároveň je to organizace, která se věnuje rozšiřování informací a povědomí o tomto tématu. It provides training and consultancy. Zároveň zajišťuje poradenství a výuku. And produces a wide range of resources. A snaží se zároveň vyvíjet celou řadu metodických pomůcek. CSIE is concerned with all aspects of equality. Today we'll be focusing on disability equality and on what that means for education. A tato organizace se zabývá vlastně rovnoprávností v přístupu ke vzdělání ve všech oblastech. Ovšem dnes se budeme soustředit právě na rovnoprávnost v přístupu ke vzdělání pro osoby s nějakým postižením.
What I'm about to say next, some people heard me say it yesterday, but please bear with me because we do have more new people in the audience today. To, co vám nyní řeknu, už někteří z vás slyšeli včera, tak vás prosím o trpělivost, protože zároveň je s námi dnes řada lidí, kteří to ještě včera neslyšeli. So disability is understood in different ways by different people. Postižení se interpretuje velice různým způsobem. So a conventional way of understanding disability is to think that some people become disabled by physical, sensory or mental impairments. To konvenční chápání postižení je takové, kdy si myslíme, že lidé jsou postižení díky nějakému fyzickému, smyslovému nebo mentálnímu postižení. This has become known as the medical model of disability. To je ten známý lékařský model postižení. And according to this, disabled people need some sort of cure or management of their impairments. Podle tohoto modelu potřebují osoby se zdravotním nebo mentálním postižením speciální přístup. An alternative way to understand disability, which is becoming increasingly widespread, is to see it as an experience. Nicméně čím dál rozšířenější je jiný alternativní způsob chápání postižení. And that is that some people become disabled because of society's inflexibility to respond to their impairments. Je to vnímání postižení jako zkušenosti, kdy se z některých lidí staly osoby se zdravotním nebo mentálním postižením díky neschopnosti společnosti reagovat na jejich postižení tím, že se mu přizpůsobí. And this is known as the social model of disability. Tohle chápání vešlo ve známost jako sociální model postižení. And it suggests that disabled people need to be treated with respect and assistance. A jeho součástí je, že osoby se zdravotním nebo mentálním postižením potřebují, aby se s nimi zacházelo s respektem a s ochotou pomoci. So for example, a wheelchair user can get to anywhere they want to if there are enough ramps and wide doors available. Například vozíčkář se většinou může dostat všude a může být zcela rovnocenný, pokud tam ovšem existují výtahy nebo rampy, pokud to prostředí je bezbariérové. But they would become disabled in front of a flight of stairs. Oni vlastně najednou mají ten handicap nebo to postižení, tu neschopnost v okamžiku, kdy se střetnou se schodištěm. So one line of thought suggests that people are disabled by their impairments, the medical model. Když to tady shrnu, tak jeden postoj říká, že lidé jsou postižení díky svému postižení, to je ten lékařský model. And another line of thought that disabled people, that people are disabled by society's inflexibility in response to their impairments. Ale ta alternativa naznačuje, že vlastně lidé jsou postižení díky nepružnosti společnosti, díky neschopnosti reagovat. Now one of the drawbacks of such contrasting understandings of disability is that disabled children's needs are also understood in contrasting ways. A ta nevýhoda toho, že vlastně postižení je chápáno tolika protichůdnými způsoby, je to, že i potřeby znevýhodněných dětí jsou chápány velice různě. So some professionals believe that the most important needs to respond to are those related to children's impairments. Takže někteří vlastně profesionálové to berou tak, že nejlepší způsob, jak pomoci dětem, které jsou znevýhodněny, je soustředit se právě na to postižení. And others argue that the need to belong to your local community is the most important, the most significant need of all. Opačný pohled je ten, kdy se to vidí tak, že by naopak to nejdůležitější, jak pomoci, je zajistit dětem, aby mohli se integrovat do kolektivu svých vrstevníků. So I add here that how we deliver education and how we prepare teachers to deliver education depends upon our understanding of disability and disabled children's needs. A skutečně ten způsob, jakým my zajišťujeme vzdělávání, se odvíjí od těchto perspektiv. So the issue of ordinary or separate schools for disabled children is often seen as a polarized argument. Ta otázka, zda by děti měly být v běžných školách nebo ve školách zvláštních, je otázka, která vyvolává mnoho vášní. So those who campaign for a mainstream education for all, they argue that if we educate children separately, we breach disabled children's rights and we allow prejudice and discrimination to persist. Jedni tvrdí, že pokud
respektive ti, kteří zastávají, aby děti byly vzdělávány v běžných školách, říkají, že pokud je nutíme být ve zvláštních školách, tak se opakuje stále ten systém té předsudečnosti a diskriminace. We heard earlier today how some children who are away in separate special schools become invisible to the rest of society. Dnes jsme tu již slyšeli to, že děti, které jsou vzdělávány ve zvláštních školách, jsou vlastně vylučovány ze společnosti, jsou segregovány a stávají se v této společnosti neviditelní, jsou jakoby na okraji. But supporters of special schools, on the other hand, argue that these are needed because they offer provision which is not regularly available in ordinary schools. Naopak zastánci zvláštních škol tvrdí, že právě v těch zvláštních školách mají ty děti přístup k těm věcem, které v běžných školách nemají. But I would suggest that the two positions are not incompatible. Já si ale myslím, že tyto dva názory nejsou naprosto nesmiřitelné. So the first represents a human right position and the second a reflection on existing practice. Protože ten první postoj představuje to lidskoprávní hledisko a ten druhý je realistický a zohledňuje tu stávající situaci. Separate special schools were established in the 19th and the 20th centuries when disabled people were thought to have no place in mainstream society. Ty oddělené zvláštní školy byly zakládány v 19. století a ve století 20., kdy vlastně ti lidé neměli místo, nebo to bylo viděno tak, že ti lidé nemají místo ve společnosti. More than a century later, social values have shifted and disabled people's right to mainstream life and institutions is widely recognized, including in legislation. Nicméně teď už jsme se posunuli, promiňte, o 100 let a myslím si, že ty hodnoty se posunuly, že lidé s jakýmkoliv postižením jsou nyní viděni jako součást společnosti, mají být integrováni a to se odráží i v našich legislativních rámcích. It is my personal view that education has not caught up with this gradual change yet because we are constantly reproducing the existing model. Bohužel ten školský systém ještě zcela nereflektoval ten posun ve společnosti, což se i odráží v těch modelech vzdělávání, které existují. I read somewhere what can happen when people come to cross land that hasn't been crossed before. Kde si jsem četla, jak se lidé vlastně chovají, když stanou před nějakým teritoriem, přes které dosud nikdo nepřešel. So at first everyone will seek for themselves what seems to be the best path. Každý si nejdříve bude hledat tu nejschudnější cestičku. But the fact that such a route has been used before is likely to make it easier for others to choose that path the next time. A pokud už ta stezka jednou byla prošlapána, tak pro toho dalšího to bude vždycky snazší. And so gradually over time more clearly defined tracks arise and they come to be used to the exclusion of other possible ways. A tak postupně ta cesta, která už jednou byla prošlapána, se používá dalšími a dalšími a neobjevují se nové neprošlapané stezky. And human movements through the region come to conform to a definite pattern which although the result of deliberate decisions of many has not been consciously designed by anyone. A vlastně najednou se všichni pohybují po nějaké cestě, která byla tak jaksi zvykově prošlapána a zároveň vlastně tam neexistuje konsenzus, že by se všichni rozhodli, že budeme chodit tudy. Zkrátka se tam chodí jaksi silou inerce. And I say this because I think this can easily describe how a dual education system arose and continues to exist. A já si myslím, že právě tohle docela dobře ilustruje, jakým způsobem třeba vznikaly některé školské systémy a proč mají takovou setrvačnost. Children learn much more than the curriculum subjects at school. Škola je místo, kde se děti učí mnohem víc než jenom ty předměty. For example, they learn how to be a 6-year-old or a 16-year-old and how to make and keep friends or how to negotiate and collaborate.
Ve škole se děti neučí jenom ten syllabus, oni se učí být 6letým dítětem nebo 16letým dorostencem, učí se nalézat si přátele, učí se jednat s lidmi, učí se komunikovat, učí se dělat kompromisy, učí se vyjednávat. And they also establish friendships and some of those can last a lifetime. Ale hlavní je, že ve škole si děti nalézají přátele a toto přátelství často trvají celý život. So the fact that some children need some help with some things doesn't mean to say that by giving this additional help we have the right to take anything away from them. A to, že některé děti potřebují od nás ještě nějakou další pomoc, neznamená, že máme právo jim vzít to všechno ostatní, co škola životu dává. At the moment, the widespread practice of sending some children to separate special schools is a bit like saying that the perceived need for adult specialists is allowed to trump children's needs to be with their friends and to belong in their local community. Ta stávající praxe, kdy posíláme děti do oddělených zvláštních škol, je jako kdybychom schvalovali tu myšlenku, že to, že potřebují pomoc nějakého dospělého odborníka, nám dává právo je vytrhnout z jejich prostředí a okrást je o to všechno ostatní. This sounds to me a bit like sending a child to hospital and not letting friends and family to visit because of the need for medical expertise. To je trošku jako kdyby dítě bylo nemocné a potřebuje péči lékaře a tím pádem ho pošleme do nemocnice a zakážeme rodičům a přátelům ho tam navštěvovat. Now please don't get me wrong, because what I'm trying to say here is in no way intended to be critical of the people who work in special schools. Ale ráda bych, aby zde nedocházelo k nedorozumění. Já rozhodně nechci kritizovat lidé, kteří se věnují zvláštní pedagogice. I have every respect for the good intentions and the effort and the determination of people who work in special schools. Nesmírně si vážím jejich nasazení, jejich dobrých úmyslů a jejich tvrdé práce. What I'm trying to say is that there's a pressing need for us to rethink how we organize education. Já se zde snažím naznačit, že skutečně urgentně potřebujeme nějak reorganizovat celý ten systém vzdělávání. And to shed light on some organizational and attitudinal barriers to inclusive education. A potřebujeme si uvědomit ty různé institucionální bariéry, kterým čelí inkluzivní vzdělávání. I'm not suggesting that we should send disabled children into mainstream schools as we know them. Rozhodně nechci naznačit nebo říci, že bychom měli poslat děti s nějakými zvláštními potřebami nebo s postižením do běžných škol, tak jak existují, tak jak je známe nyní. Far from it, a transformation is needed of how schools organize teaching and learning. To rozhodně ne, protože ty školy musí přeorganizovat způsob, jakým se organizuje výuka. But unless we do this, we'll be stuck in a vicious circle of not developing provision, because such provision has not been developed before. Ovšem, pokud tu výuku nepřeorganizujeme, tak se ocitneme v bludném kruhu. So my first recommendation to anybody who shapes policy in this country is this. Takže všem, kdo se snaží nějak nastavit ten právní rámec ve vaší zemi, bych doporučila toto. It is to invite you to make a clear statement of intent, presenting as clearly as possible how disability is understood. Především je třeba zcela jasně definovat pojem postižení a jak ho chápeme. What your rationale for change is? Jaké jsou důvody pro změnu? And what overarching priorities will be set for the education of disabled children? A jaké budou ty priority ve vzdělávání dětí s různými typy postižení? I would strongly recommend that you involve disabled people's organizations in your deliberations. A především bych velmi doporučovala, aby ve vyvíjení tohoto rámce a těchto priorit aby vlastně v jejich pojmenovávání byly přítomny organizace sdružující lidi s těmito různými typy postižení. So that you collectively honor disabled people's motto of nothing about us without us. Aby to nebylo o nás bez nás. So I said earlier that disability equality is widely recognized in international legislation.
Mezinárodní legislativa již zohledňuje rovnoprávnost přístupu ke vzdělávání. So I'd like to give you a couple of quick examples. Ráda bych zde zmínila několik příkladů. So the UN Convention on the Rights of the Child was ratified by Czechoslovakia in 1991 and this was confirmed by the Czech Republic in 1993. Ta úmluva OSN o právech dítěte a rovnoprávnosti ve vzdělávání byla podepsána Československem již v roce 1991 a byla znovu potvrzena v roce 1993. It protects all children and young people up to the age of 18 from discrimination and that includes disabled people. Má chránit všechny děti a mládež do 18 let proti diskriminaci a to se týká samozřejmě i dětí s postižením. The Committee on the Rights of the Child has made a very important statement. Výbor pro práva dítěte vydal jedno velice důležité prohlášení. It says that disabled children throughout the world are still facing barriers to the full enjoyment of the rights in the convention. Vydal prohlášení, že po celém světě děti s postižením stále čelí bariérám, které jim neumožňují plně užívat života a štěstí. But that the barrier is not the disability itself. Touto bariérou však není jejich postižení. But a combination of social, cultural, attitudinal and physical obstacles. Není toto postižení jako takové, ale kombinace kulturních, společenských a dalších překážek. And the committee also said that inclusive education should be the goal of educating disabled children. A tento výbor zároveň ve svém prohlášení stanovil, že inkluzivní vzdělávání by mělo být cílem. And also the UN Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Zároveň OSN, které ve svém prohlášení týkajícím se práv lidí s postižením, říká. Ratified by the Czech Republic in 2009. Je to dohoda ratifikovaná Českou republikou v roce 2009. Says in Article 24 that all disabled children should fully participate in the state education system. Říká, že všechny jakkoliv postižené děti, to je článek 24, musí mít rovnoprávný přístup ke vzdělávacímu systému. And that this should be an inclusive education at all levels. A že vzdělání má být inkluzivní na všech úrovních. I will mention this. In the UK there has been recent research that shows that hundreds of thousands of disabled people regularly experience harassment and abuse. A tohle je něco, co zmiňuji nerada, nicméně zmínit to musím, protože nedávné výzkumy ve Velké Británii ukázaly, že stovky tisíc postižených lidí se stávají oběti nějakého zneužívání nebo obtěžování. But that the culture of collective denial allows this to continue. A zároveň ta kultura kolektivního popírání těchto skutečností umožňuje, aby se tak dálo i do budoucna. So the recommendation has been that schools should develop ways of helping young children understand disabled people and the social model of disability. Komise pro rovnoprávnost a lidská práva OSN tedy doporučuje školám, aby vytvořili materiály, které studentům pomohou pochopit osoby se zdravotním nebo mentálním postižením. And that this is a very the best way perhaps to overcome prejudice in society. Protože tohle je zřejmě nejlepší způsob, jak čelit předsudkům ve společnosti. So my second recommendation to you is to create a strategy for building an ordinary school's capacity to educate disabled children. Takže mým druhým doporučením je vytvořit strategii pro běžné školy, jak vzdělávat děti s postižením. And committing the necessary funds to make this happen, for example, to ensure additional support is available when needed. To samozřejmě zahrnuje i to, aby byly prostředky na nějakou další podpůrnou péči a podpůrné prostředky. And this will benefit all children, not only those with impairments. Z toho budou profitovat všechny děti, nejenom ty s nějakým postižením.
In formulating and implementing such a strategy, the engagement of disabled adults is also essential. A v zavádění a realizaci těchto opatření je samozřejmě klíčová podpora i dospělých s postižením. Finally, I know it can be difficult to imagine a system which is very different to the one we have always known. Závěrem bych ráda řekla, že samozřejmě je vždycky těžké si představit systém, který se nějak zásadně nebo radikálně liší od toho, na co jsme již zvyklí. I would like therefore to give a brief mention to the Hamilton-Wentworth Catholic District School Board in Canada. Proto bych na závěr chtěla ve stručnosti zmínit příklad jedné organizace v Kanadě, jmenuje se Hamilton-Wentworth Catholic District School Board, which closed all of its special schools in 1969 and has been educating all children in ordinary schools ever since then. Tato organizace již v roce 1969 uzavřela všechny zvláštní školy a v té době vzdělává všechny děti ve školách běžných. So I leave you with my third and final recommendation for today. A to mě vede vlastně k tomu třetímu a poslednímu doporučení, které bych zde ráda zmínila. Which is to make sure that teachers are well prepared and well supported to teach disabled children in ordinary schools. A to je, že učitelé, kteří mají vyučovat, musí být velice dobře připraveni a zároveň musí cítit silnou podporu. Initial teacher education will need to have mandatory modules in inclusive education if it doesn't already. Je třeba zde zavést určité vlastně povinné a závazné modely nebo strategie vzdělávání zpočátku. And a good program of continued professional development should help make sure that the entire workforce is well supported. A zároveň je zde třeba mít nějaký podpůrný program dalšího vzdělávání pedagogů. So I wish you well on your journey to build an ordinary school's capacity to educate disabled children. A já vám přeji hodně štěstí a mnoho úspěchů na cestě k budování vlastně kapacit běžných škol pro inkluzivní vzdělávání. And CSIE will remain keen to hear how this story unfolds and to assist you in any other way that we can. Naše centrum pro studia inkluzivního vzdělávání bude sledovat vaši cestu a kdykoliv budeme ochotni a rádi pomůžeme. Thank you for your attention. A děkuji vám za pozornost. Thank you very much, Ms. Sakellariadis, for your presentation. Dámy a pánové, je to samozřejmě i diskuzní platforma, takže pokud v tuto chvíli má kdokoliv cokoliv k tomu, co říkala paní Sakellariadisová, tak budeme samozřejmě rádi, když se zapojíte. Pokud v tuto chvíli nevidím žádnou zdviženou ruku, v pořádku, tak mi dovolte, abych požádal ještě před krátkou pauzou, která je naplánována, pana Tomáše Habarta z Člověka v tísni. Tomáši, buďte tak laskav a máte zhruba nějakých 10 minut na představení stručných výstupů z toho projektu Systémová podpora inkluzivního vzdělávání v Česku. Budete stát? Budu stát. Dobře, je dobře. To vaše, prosím. Děkuji. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi vás ještě přivítat jménem projektového týmu, kterému bych tímto chtěl velmi poděkovat za to ohromné úsilí, se kterým pracoval po ty dva roky na tomto projektu. Myslím, že ten balík věcí, které jsme dali dohromady a předložíme ministerstvu školství za účelem další podpory rozvoje inkluzivního vzdělávání a další podpory žáků se speciálně vzdělávacími potřebami, tak ten balík je úctyhodný a věříme, že ty materiály jsou dostatečně kvalitní pro to, aby znamenali ten skutečný první krok ke změně nebo k němu výrazně přispěli. Byla zmíněna Univerzita Palackého, v Olomouci byl zmíněn Člověk v tísni, Agentura pro sociální začleňování. Ještě bych rád zdůraznil, že na projektu spolupracovali další partneři, Asociace pracovníků speciálně pedagogických center a Česká odborná společnost pro inkluzivní vzdělávání. Teď v 10 minutách vám stručně představím hlavní výstupy projektu, které budeme dále představovat podrobněji a budeme o nich diskutovat v odpolední části po 12. hodině v závěrečné části dnešní konference.
Pokusím se uvést naše výstupy do nějakého širšího kontextu. Je naprosto zřejmé, že a s touto filozofií i náš projekt pracoval a počítal, je naprosto zřejmé, že hlavní odpovědnost za kvalitu vzdělávání žáků nese učitel, nese škola, nese vedení školy. Proto naše výstupy směřovaly primárně k učiteli a asistentovi pedagoga, nejenom tedy proto, že to bylo jednak zadáním projektu, které jsme, už bylo zmíněno, že projekt je financován z Evropského sociálního fondu, takže jsme byli povinni to zadání dodržet. Zároveň si myslíme, že to bylo dobře, protože má-li se pomoct žákovi, je to primárně učitel, který je tím hlavním nosičem a tím tou hlavní zodpovědnou osobou za to, že žákovi bude poskytnuta dostatečná podpora. Asistent je prostě osobou, která v dnešní době je nesystémově uchopená. My jsme se snažili nějakými materiály toto navrhnout možné řešení. Projekt jsme realizovali v době, kdy se diskutovala novela školského zákona, která byla v podobě v nějaké podobě úspěšně schválena, přijata, podepsána prezidentem, jak dobře víte. My jsme na to samozřejmě reagovali, protože víme, že není možné vzít nějaký balík, byť sebe lepších produktů, dát je školám a nechat je, ať si s tím poradí, jak uznají za vhodné. Snažili jsme se proto navrhnout další opatření, včetně například dokončujeme návrh systému financování asistenta pedagoga, čili dalších různých opatření, která jsou podle nás potřeba k tomu, aby ty produkty fungovaly a dávaly smysl a skutečně přinesly ten užitek. O těch konkrétních návrzích bude řeč odpoledne. Rovněž bude řeč o katalogu podpůrných opatření. Zde jen zdůrazním, že to je jeden z naprosto klíčových produktů projektu. Vznikl na zakázku Ministerstva školství. Je vytvářen tak, aby ladil s tou novelou školského zákona, aby ta struktura i ten popis jednotlivých opatření, která jsou členěná do až do 5 stupňů možné podpory právě dle dikce toho zákona, tak aby to prostě na sebe nasedalo a bylo to využitelné jako konkrétní metodická pomoc pro školy. Většinu těch výstupů jsme ověřovali v terénu na základě těch zpětných vazeb a různých zjištění jsme vytvářeli ještě další materiály, kterými jsme nebyli povinováni, nicméně přišlo nám prostě důležité je vytvořit. Jsou to například ty dvě sady pracovních listů, které jste dostali u vstupu, a nebo publikace podpůrná opatření ve vzdělávání, která podrobně popisuje souvislost našeho katalogu podpůrných opatření s novelou školského zákona a ukazuje ty přesahy a podrobně rozebírá. K oblasti asistenta pedagoga vytvořili jsme několik podle nás dosti zásadních materiálů, například standard práce asistenta, který vlastně nějakou ucelenou formou navrhuje vlastně sjednocení, vymezení těch kompetencí asistenta, sjednocení těch dosavadních zkušeností, které jsou samozřejmě z terénu, jak víme, velmi, velmi různé. Asistenti jsou využíváni v různých pozicích na různé činnosti. Vytvořili jsme na 30 metodik práce s různým zacílením od úplně konkrétních činností až po obecnější témata, jako je osobnostní rozvoj asistentů pedagoga. Všechny materiály byly pilotovány, čili měly by odpovídat potřebám praxe. To, co se jasně ukazuje, je potřeba metodického vedení, metodické pomoci těm týmům v těch školách, které jsou těmi nosiči té každodenní v úzovkách zátěže, té každodenní povinnosti vzdělávat všechny děti tak, aby dosahovali svého maxima. Víme, že funguje dobře ten koncept školních poradenských pracovišť, nicméně také víme, že není dlouho nějakým způsobem systémově zajištěn a financován. Každopádně ten model je zajímavý a reaguje na to, nebo umožňuje
těm umožňuje tu okamžitou podporu, protože jsou tam lidé, kteří znají to prostředí v té škole a znají ty žáky a dokáží okamžitě reagovat na jejich potřeby. My jsme se hodně zamýšleli obecně nad různými možnostmi metodického vedení v těch jednotlivých subjektů, hlavně tedy s cílem podpořit školy v tom zavádění podpůrných opatření, čili v těch součástí těch návrhů systémových opatření je i to, co si myslíme, že by mohly dělat další instituce, ať už na úrovni poradenského systému, institucí zřizovaných ministerstvem školství nebo zřizovatelé na úrovni obcí, krajů. Prostě jak by mohl ten systém fungovat tak, aby škola, každá škola v této republice dostala dostatečnou podporu k tomu, aby mohla implementovat ta podpůrná opatření ku prospěchu dětí, a aniž by to znamenalo přílišnou zátěž pro pedagogy. Už zde bylo zmíněno v předřečníky, že klíčové je samozřejmě poskytnout podporu učitelům i v tom smyslu, že mají mít možnost dodatečně se vzdělávat, dále se vzdělávat v těch tématech, která potřebují za důležitá. My jsme za tím účelem vytvořili na 5 desítek nových kurzů, které jsou akreditovány, nabízíme v rámci DVPP a pro školy jsme je my jsme vyzkoušeli zhruba 250 krabem těch 2 let, proškolili jsme více jak 5 tisíc pedagogů po celé republice. Rovněž jsme vytvořili vzdělávací program pro asistenty pedagoga a další kurzy pro asistenty pedagoga. Spolupracovali jsme i s dalšími vysokoškolskými pracovišti, jak na tom vzdělávání pedagogů, tak při těch samotných kurzech. Rovněž jsme spolupracovali i s dalšími subjekty, nevládními organizacemi, dalšími organizacemi, které se věnují vzdělávání. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, jsou různé analýzy, výzkumy, expertní odhady. Je to sice poslední, ale nic neznamená to, že by to bylo méně důležitá věc než ty ostatní. My jsme narazili jsme na to, že vlastně nemáme dostatek dat pro definici některých těch opatření, těch doporučení, těch návrhů. Proto jsme se snažili zadávat různé dílčí analýzy. Sami jsme pracovali na řadě odhadů, například četnosti rozložení těch speciálních vzdělávacích potřeb žáků do jednotlivých stupňů. Vyšla nám vlastně v rámci projektu celá řada zajímavých dat, které rádi poskytneme a budeme moc rádi, když s nimi bude veřejná správa dále pracovat. Podle nás některá ta zjištění jsou velmi, velmi zajímavá a budou určitě prezentována i v tom odpoledním bloku. Dělali jsme nejrůznější dotazníková šetření mezi pedagogy, poradenskými pracovníky, asistenty pedagoga. Někdy šlo řádově o tisíce respondentů, čili věříme, že ta zjištění jsou nějakým způsobem relevantní. Tato analytická činnost jako vlastně související neustálá dlouhodobá práce v rámci celého projektu. Tak a zde na závěr jen mapa, kde všude jsme v České republice nějakým způsobem spolupracovali se školami. To každá ta bublina je tedy jedna škola, na níž byl buď ověřován katalog podpůrných opatření, těch bylo 140 po celé republice, nebo jednotlivé metodiky pro asistenty pedagoga, nebo tam probíhalo vzdělávání a podobně. Tak. Tolik tady za mě stručné představení s tím, že se mu budeme věnovat ještě v odpolední části. Děkuji pěkně.